Ne. Ne, prosím. A ještě říkej tu básničku. Počkej. To byla asi tvoje, to byla asi tvoje. Viď? Dělej. Počkej. Ona se tam snad. Máte to. Ahoj. Už to dostal? Nevadí. Chceš se taky? Už nemůžu, jo, chci to. Co čůra? No, ty já už úplně cítím, jak jsme stali minule. Jo, tím bičem. Máš. Hoďky, opravdu.